Tak, zdar lidi, mám tady smutnou zprávu, jelikož jsem si nevzal vlastně nabíječku do kempu, jsem zapomněl doma, tak jsem natočil jenom polovinu, jo. Takže jsem se rozhodl, že to nedám vůbec, protože to nemá cenu, protože... Sumagor, no, tak prostě jsem zapomněl nabíječku a my jsme vlastně jeden den trávili v Brně a tam jsme vlastně nabíječku furt jakože všude jako hledali, jo, všude, to, jako všude po obchodech, elektro, speciální obchody a nikde nic, jo, takže nabíječka se nekoupila, jo, takže jako... A nic, no, tady je prostě vidět, že když koupíte něco v obchodě, jo, jako kameru nebo toto, tak se už těžko se už hledá nějaké součástky náhradní, jo, prostě je to udělané prostě tak, abys prostě koupil a pak vyhodil, jo, třeba po několika měsíci, no, po třech letech, jo, abys to prostě koupil všechno, jo, a pak to všechno vyhodil, jo, protože já si myslím, že nebudou žádné součástky za pár let, ani do aut, prostě auto koupíš, vydrží, to se posede, vyhodíš a celé auto, jakoby si nebude, no? Jak to prostě bude. Tak, abych to všechno tak zhrnul, co tam bylo, nebo tak. Byli jsme v kempu, na Pálavě, na 5 dní, pod stanem. Takže každý den tam byla vlastně zábava, diskotéka, tam v tom kuli, nebo tam na tým náměstíčku, nevím, jestli tam byli někdo. Jo, diskotéka, letní kino tam je vlastně i... Takže každý večer tam jsou nějaké filmy, no tak. Třeba včera tam bylo třeba 50 odstínů šedi, no temnoty, jak se tomu říká, jo, a diskotéka. No a byli jsme vlastně i v akvaparku Aqualand Moravia, jedno tady z nejlepších pre, jako, tam jsme byli celý den. Pak jsme byli vlastně i v Mikulově, tam na tým svatým kopečku, jak se vlastně točil Bobule 1, točili, takže tam. No a památky tam, jo, vinné sklepy, je škoda, že jsem to netočil, no, mohlo by to zajímavé to video být, no, ale jakož tam, to je jedno, tak příště natočím moře a bude lepší, no. Jo, třeba tam byli IT, jak se jim říká, tranvezisti, jo, no, ti prostě chlapi převlečení za ženy, jo, to je komedie, jako, a jako jsem to čuměl, jako jo, prostě taková kravina, jo, a normálně to lidi prostě žrali, jo, to jak jsem říkal, že lidi zajímá, tam nějaký typek tam dá, jak tam chčí na hajzlu a natočí to a dá to na YouTube, jo, prostě má to prostě lidi žerou, jo, takže tak, no, jo, diskotéka, voda, žrali jsme tam, ne, přídla, co jsem tam měl, ne žádné síry, smažené a tak, prostě maso tam je žralický. A tak my jsme vlastně měli chlaďáky, takže jsme měli maso v zásobě, takže jsme vlastně furt jenom grillovali, no. Takže tak, no. To je takový zhrnutí v kostce, no. Co tam bylo, co bylo a co nebylo, no. Takže uvidíme, co bude dál, no. Teďka jsem vlastně říkal, že utočí ty videa z fitka, furt nemám ještě toho kameramana, takže to je špatné. Nevím, co bude dál. O tom, jaký ty témata, jak jsem říkal, no, tak jsem vlastně, mi došla ta tabule, to je malá tabule, tak hovnu asi. Takže musím zajet do kamenného obchodu, asi do Přerova, koupit tabuli, uvidíme. Buď to nechám tak, budu dělat s tou malou tabuli, jak debil. No, to může stačit. Jo, takže tak, no. Jo, tak si mějte krásně, skládejte básně. A užívejte si léto. Dar!